a dalších, co vlastně prodávají třeba akcie Amazonu. Vidíme v minulosti, že po těch prodejích ta akcie třeba šla dolů, ale šla klidně i potom nahoru. Amazon se zmiňuje, pak se zmiňuje hodně samozřejmě Nvidia, která máme první 4 bilionovou společnost, což teda gratulujeme, tady market cap 4, první, zatím teda jediná, že gratulace, ale i tady probíhají docela solidní insiders prodeje, to prodeje celkem i jako velký, ale prostě co chci říct spíš, když někdo prodává, tak jako je to docela normální, když jsou trhy na all time high, když je akcie na all time high, a když jsou trhy nahoře, tak ty prodeje je více důvodů proč. Chci mít cash, chci alokovat tu část kapitálu někam třeba jinam. Není to o tom, že prodám, protože si myslím, že ty trhy tekon skolabujou. Pokud někdo nakupuje, tak je to o něco čistší. Pokud někdo nakupuje incident nákupy, tak jako očekává, že ten trh půjde spíš nahoru, proč by nakupovat, když půjde dolů. Takže tam je ten důvod, jako já se koupím, abych prodal dráž, ale pokud prodávám, tak to nemusí nutně znamenat, že čekám nějaký kolaps nebo cokoliv jiného. A když jsou ty trhy na all-time high, kdyby akcie klesala a insiders prodávali, tak je to docela zlý znamení, že jako namísto, aby nakupovali, věřili té své firmě, že to trh přehání, tak oni ještě prodávají, protože ví, že ten problém třeba fakt je ještě jako větší.